Dámy a pánové, vítejte na kanálu v Company, jsem to Jasip Kaka a tentokrát tu máme pohled na hru World of Tanks, takže máme tu německý tank destroyer 7. úrovně E25 prémiové vozidlo a mapu Malinovka. Rozhodl jsem se tady jet nahoru na kopec, jak už bývá zvykem u většiny těchto tanků, ale od nás, od týmu tam nejelo úplně tolik strojů, kolik jsem jako předpokládal, takže se tato bitva vyvinula trošičku neočekávaně, dalo by se říci. Každopádně zatím tu máme cestu, spotnutá je KV85 LC AMX, štuk 3. Tak jsem řekl, tak jako proč si nevystřelili do toho SUčka, že jo, hezky za 126. Trošičku jsem tady do ní střílel, byla to celkem paráda, protože jsem se ho i rád herně sejmul a bitva v podstatě ještě ani nezačala, už mám 345 poškození, potom Crusader tady hezky vylez, tak jsem to narval za dalších 140 a další kill na mém účtě, celkem easy business a máme tady VK3601H, do kterého jsem to taky párkrát narval, jenom jsem si tam vystřelil i jakože naslepo, co kdyby náhodou nikdy nevíte, že tady jsem se snažil tady naštelovat, abych si vystřelil do toho štuka G, ale bál jsem se, abych neslítnul a než se stihnul naštelovat, tak zmizel. Každopádně, no, tak jako nedalo se nic dělat. Když se podíváme na mapu, tak vidíme, že tam ještě máme štuk 3G, ELC, AMX a teďka se tady objevilo ISKO. Najednou se tady objevilo ISKO a já jsem nevěděl, co s tím budu dělat, protože od nás, když se podíváme, od nás je tady T29 a ISKO, taky naše. Takže tu by neměl být zase takový problém. Tady vykouknul ten štuk, já si přepnu do mýho pohledu, ale tady jsem si nevšiml. Teďka nevím, jak to je. Aha, výborně, teďka jsem přepnul správně, že vystřelil jsem se do toho štuka, jenže já jsem neviděl, že na mě jede T29. Já jsem o ní vůbec neviděl, ustřílel jsem se tady štuka, ale o té 29 jsem opravdu vůbec nevěděl a naštěstí si mě taky nevšimla a já jsem ji tady takhle mohl hezky střílet, protože byla zaměstnaná T29 a ISKem, takže si mě v podstatě nevšimla a do mě to narval Hellcat a VKčko, takže mi ubrali nějakých 300 APek. Další, znovu Hellcat se do mě střel. Říkám, tyjo, jsem na 2 rány, ta 29 tady, tyjo, to nebylo úplně jakože milý to, co tady udělala. Každopádně máme tady 3 minuty bitvu, ani ne, máme 2 a čtvrt minuty bitvu a 1530 poškození s tímto tankem. Je to opravdu výborný tank destroyer a já bych se přiznal, tak jsem si myslel, že jsem totálně v úzkých, protože nahoře bylo LC, AMX a ISKO. A dole jsem viděl, že je někde ten Hellcat. Takže já jsem vůbec jako nevěděl, co se děje. A rozhodl jsem se teda tady trošičku nakouknout a já tady ukážu takhle, aby bylo vidět, jaký jsou vozidla. A řekl jsem si, OK, nic tady není, tak zkusím to ISKO. Říkal jsem si, mám mě na ránu, ale tak je tam zaměstnaný od 29 našeho ISKA. Ale úplně jsem nevyhodnotil situaci úplně jako správně, jsem to narval za těch 145. A ještě za 155 a potom už bohužel jsem neměl šanci, ISKO se do mě krásně trefilo za 373 a byl jsem tak nějak v čoudu, takže se podíváme na výsledky a uvidíme, jak tato bitva dopadla. Tak a tady už můžeme tady vidět výsledky, máme tady 54 343 kreditů a 1123 poškození, velkou ráži, tank snipera a nějaké ty drobné ocenění. Můžeme vidět, že tady teda jsem si vystřelil celkem doskrát, celkem tu máme nějakých 6 kritických poškození, co se týče týmu a celkové hry, tak jsem druhý nejlepší hráč této bitvy a co se týče nastříleného poškození, tak jsem vyhrál, takže 1964 poškození, což je mnohem víc, než nám ukazovaly statistiky, takže jsem se párkrát určitě trefil naslepo. Tady můžeme vidět čistý zisk, 47 000 a 4 kredity k tomu. Najezdil jsem 730 metrů a zastavil jsem pancířem 420, ne, díky mé asistenci se nastřelil 420. Takže 8krát jsem se vystřelil, 116krát jsem se trefil, což je paráda a vzdálenost na víc jak 300 metrů je 1129. Pěkná bitva, není to teda jedna z těch úplně top bitev samozřejmě s tímto tankem, ale chtěl jsem vám ukázat, jak tento tank na začátku dokáže být velice úderný a velice prostě dokáže potrápit nepřátelský tým, takže já doufám, že se vám video líbilo, určitě odebírejte tento kanál, podívejte se na náš druhý kanál u Company Shakes and Fidget a napište mi do komentářů, jestli by se vám líbil třeba nějaký livestream z této hry, takže já se s vámi loučím a zase někdy ahoj!